Pojď, pojď, pojď. Odvolňuješ, odvolňuješ. Vieš, vieš, vieš. Stejný čas. Schorek, schorek. Pojď, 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 pojď. Zaber, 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 zaber. Schorej, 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 dobrý. Pojď, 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 pojď. Ztráca čtyři. Ztráca čtyři vteřiny. Pěkně, pěkně, pěkně. Pět metrů. Šup tam. Dobrý, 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 dobrý. Pojď, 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 pojď a už zaver, zaver, zaplať. Pojď, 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 pojď. Tři vteřiny ztrácáš. Pojď, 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 pojď. Jedem, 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 jedem. Pojď, pojď, můžeš ještě jet, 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 jet. Jeď, jeď. 10 metrů jdeš dobře, dobře. Pojď, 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 pojď. Pojď, pojď. Toč. Pojď. Jdeš dobře, Míšo, dobře, pojď, pojď. Pojď rovno, pojď, pojď, jdeš výborně. Pojď, dáš to, Míšo. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď, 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 Míšo, 15 vteřin, dělej, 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 pojď, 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 na to, pojď, znova, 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 pojď, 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 Míšo, pojď, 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 zaber, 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 zaber.